70 let to už je určité věkové stáří nejen v lidském životě, ale i ve vývoji světa. Vše se mění ze starého v nové, dny, měsíce, roky ubíhají milovými kroky a než se nadějeme, je tu oslava kulatého výročí. Nejinak tomu bylo při oslavách 70 let od založení místní základní školy v Koclířově. Beznadějně zaplněný sál kulturního domu přivítal bývalé absolventy školy, ale i ty současné, aby společně oslavili toto významné jubileum. Po podpisu do knihy hostů každý návštěvník obdržel almanach školy a drobný dárek. Slavnostní odpoledne zahájil starosta obce Jiří Tesař. Přivítání obstarali také ředitel školy Zdeněk Petržela a místní pan farář. Dámy a pánové, milé děti, všechny vás srdečně zdravím a vítám vás v kulturním domě v Koclířově, kde dnes společně oslavíme výročí založení české školy v naší obci. Naše škola vznikla v roce 1946, přesně i v únoru, takže letos je to již 70 let k založení této školy. Za tuto dobu školou prošlo mnoho dětí, učitelů, kantorů, ředitelů a ostatního personálu, zaměstnanců. Já jsem velice rád, když vidím, kolik vás přišlo, že jste přijali dnešní pozvání a společně dnes oslavíme tuto událost. Návštěvníci akce si měli po celé odpoledne možnost prohlédnout prostory nejen mateřské školy, ale také objekt základní školy. Za 70 let prošlo školními lavicemi tolik dětí, že jejich počet několikonásobně převyšuje současný počet obyvatel obce. Velice pěknou tradicí se stalo otiskování rukou páťáků odcházejících na školu druhého stupně. Otisky rukou absolventů pátých tříd. Takže takovou matkou tadyhletoho projektu je paní učitelka Drousová. Takže já bych ji poprosil, aby si trhla. Odhodla. Tou látkou. Já bych chtěla říct jenom, že ten projekt vlastně je o kontinuitě, to znamená, my chceme ty děti ukončit v páté třídě, ale chceme, aby to byly naše děti pořád. A jsem ráda, že se nám podařilo vlastně letos na poprvé, že si vzájemně ty děcka pomohly i na škole ve Svitavách, kde permanentně odcházejí na školu na náměstí a že tam teda je i moje dcera a tý pomohla právě absolventka naší školy se seznámit s prostředím té školy, ukázala je, kde je knihovna, kde je jídelna. Takže bychom chtěli, aby ty děti držely při sobě, my z Ubří Koclířováci, aby držely při sobě, i když už tady nebudou.
a jak na svá dětská školní léta vzpomínají ti, kteří ve školních lavicích strávili první roky do života? No, tak vzpomínky mám, byly jako krásný, akorát teda nevím, kdo mě učil ten první rok, když jsem sem přišla, ale druhý rok nás učila paní učitelka Švecová, pak se vdala, byla koutná a to teda jsem byla velice spokojená, no. A jinak jako to, teď je to tady všechno zrenovované, dřív to bylo takový jako všechno starší, že jo. Ale jako jo, dobře, vzpomínám pěkně. Chodila jsem tady od 56. roku do první třídy až do páté. Bylo to tady moc pěkný, měli jsme moc hodného pana ředitele školy, Františka Přikryla, měli jsme ho všichni moc rádi. Byl výborný teda, no a jinak chodilo nás tady hodně, třída byla plná, přes 30 dětí. Bylo to zde moc fajn, líbilo se nám to tady všem. No já jsem chodil do Kocelírova v 51. roce a chodil jsem sem asi 4 roky a potom jsme se odstěhovali do Starého Města pod Landštejnem a tak tady si vzpomínám na paní učitelku Poštíkovou a pana učitele Martinu, tuším, jak nosil ten klobouk. No, paní učitelka Boštíková byla velice hodná. No. Co bych k tomu ještě řekl? No, jezdil jsem autobusem a když mě někdy autobus ujel, tak jsem šel pěšky a ještě si vzpomínám, jak jsme tady třeba po vyučování, jak jsme, tady byla jakási bouračka naproti škole, tak tam jsme s klukama proti sobě bojovali. No, tam byla předělená půda. No a, ale abych vzpomínal na školu hlavně, no tak opravdu si vzpomínám hlavně na tu paní Bombálovou. Stovky fotografií z různých akcí společné focení tříd, to vše bylo středem zájmu každého, kdo navštívil tuto akci. A také se tam každý našel. Takovéto akci nemůže chybět kulturní program, ten připravili nejen ti nejmenší žáci z mateřské školy, ale žáci základní školy, za což jim byl odměnou vřelý potlesk publika. Musí vědět, co se stane, bude země pevňáček.
Moc se těším, školu znám a mám všechno, co mít mám. Pastelky, musím se k ním vzorně chovat, pečlivě je opatrovat, aby chtěli malovat všechno, co si budu přát. Mámu, tátu, kytky, les, vyzkouším je ještě dnes. Pravítko, jemu přece musím věřit, nemám důvod se ho bát, když chci umět přesně měřit, když chci rovně linkovat. Pasování na malá zubřátka a velké zubry, to je tradice, kterou již po několik let pravidelně organizuje škola. Nejprve pan zubr pasuje nově příchozí děti do mateřské školy, poté ty, kteří nastupují do první třídy. Tentokrát si pasování užili i nově nastupující učitelé, ale také bývalí ředitelé školy. Oslavy 70. kocklířovské školy se bezesporu vydařily, hosté si užili pěkného odpoledne, setkali se s bývalými spolužáky, povyprávěli si o svých zážitcích z dětských let. Nálada výborná, to samé se dá říci i o společném posezení u skvělého guláše, pěkného kulturního programu, který byl zakončen večerní společenskou zábavou. A tak přejme kocklířovské škole další úspěšná léta a jejím žákům pěkné vzpomínky na roky strávené ve školních lavicích se svými kamarády. Za svojího synka si mě vyvolil, z kamenného srdca masité urobil, já jsem to žil.